Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa. Dneska tady máme Standoff 2 a bude to unboxing 21 boxů a ještě předtím, než budeme hrát, tak si dáme rychlý Allies na Sandstoneu a pak bude velký unboxing. CTčka, zajímavý. Já nevím, já vždycky, když natáčím, tak jsem strašně špatný. Průhledný čurák. No oba dva průhledný, kámo, tak to... Oh, dobrý. Dobrý. Se vezmu Deagla a půjdu to asi rushovat normálně přes mid. Uvidíme. OK, v oba máme Deagla. Já jsem trošku nachcípaný, takže kdybych zněl jak debil, tak se omlouvám. Tohle to bylo příšerný. OK. Jo, dobrý. Jak for most kills, kámo, každý dal jeden. Standoff 2 je rozbitá, mimochodem, jestli jste si to ještě nevšimli. Půjdu apartmány. Hop. Do prdele. Dobrý. Ty vole, přestaň to řezat. Bože. Jsi úplný hovno. Měl někdo AKčko? Kde? Ne, neměl, ok. Tak, šel bych asi zase apartmány. Nebo bych šel tady, abych to došel pod nima. My jdou zase mít. To byl blbý nápad. 2 hápka, to je čurák. No, dobrý. No, pecka, máš můj skin, tak se užij. Můj jediný Arcane. Doufám, že se to dneska změní teda. No jo. Nejsou prachy. Co druhý půjde za náma? No. Jo. Proč mám vždycky most kills, kámo, teď prostě. To je rozbitá hra. Mně se tam nechce chodit, to je radši... Ok, hezky. To byl příšerný spray. Ne, chudák, on mu to leftnul, ty vogo. Tak to mě mrzí, ale... Nedá se nic dělat, no, kamaráde. To jako pardon, ale... Ty voga, a co on si bere za zbraně? AKčko, no tak to mi dej. Čau.
Dobrý, už jsem mu tam zase napojil, ten cápek zpátky. Tak nevím, co to bylo. Jo, jdem vlastně znova, tak to já seberu. Tak 9 a smoke. To je to můj hodně oblíbený skin. Ta matná černá s tou... Hezky. Ta matná černá s tou šedivou a s tou zlatou. Dohromady to dělá takový pěkný pattern. OK, jsme vyhráli. Možná strašně špatný rank v těch Allies, já to vůbec nehraju. OK. Box jsme dostali, teda. Dostali jsme i 50 coinů. Já si myslím, že tohle je ten čas, kdy jdeme otevřít 21 boxů. Jeden už teda máme, to je Empire, a já jdu koupit zbytek. Takže nejdřív se podíváme, co tam je. OK, tak to je v tom Chameleon boxu, tady se mi dost líbí to AVMko. To musím říct, že to je dost pěkný, jestli mi teda padne. Jinak tady je dost patternů, jinak takový default skiny. To je ještě takový docela pěkný. Tady to se mi líbí, tady to taky, ježiš. Tam 40 je pěkná. OK. Revenge. Ten se mi moc nelíbí, ten asi kupovat nebudu. OK. Empire, ten jeden tam má, OK, tak ten koupím. Ten se mi dost líbí, tady jsou docela dobrý skiny, až na to, že jsou levný. Chameleona mám, tak ten koupím třeba 5krát, tady ten box. A Fable, se kouknu, OK, jsou taky docela takový levný skiny. Jo, tak můžu koupit třeba Chameleona, koupíme 10krát, ten se mi líbí hodně. Ty vogo, OK, 10 boxů. Pak jsem říkal Empire, ten koupím třeba 7krát koupím Empire. Pak se mi líbil ten se mi nelíbil, ten Revenge, a tenhle ten taky ne. Tak já nevím, už mám jenom 300, tak já koupím třeba dva u tohohle a zbytek dám za ten Fable. Koupím 2 za 1. OK, a dohromady by to teda mělo být 21 casek, když to spočítám. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 21. OK. Máme tady 21 boxů. Nesomluvám se, já jsem předtím řekl casek. Casky, ty jsou drahý, na ty nemám prachy. A si myslím, že můžeme začít otevírat, tak já bych to bral od spoda. A jdeme na to, jak se otevře první, tady ten Revenge. OK. A jdu otevírat. Ty vogo, jsem doufal, že tam bude nějaký aspoň ten modrej. OK, jdeme tady dál. Další Revenge. A M40, OK, nevadí. Dál, tady máme Fable. OK, tak otevřeme Fable. OK, to má jaký... Come on. Dobrý. V pohodě. Ještě to jsou prodělaný peníze, nevadí. Otevřeme další Empire. Scale, OK. Elevation, nejhorší skin na AVMko. OK. AVPčko, ne AVMko. Jo. Tak. OK, otevřeme si další Empire. Ty oko, tady nepadne nic dobrýho zase. OK. Všem 3 řádky, tyjo, to letí rychle.
Tyjo. To je týpek zase něco venku řeže. Tak já zavřu okno. OK. Ty vole. Škoda. Hezky. Máme chameleona dalšího. Ten stojí 21. OK. To není špatný, to je dobrý. První dobrá věc. Jinak tady to jsou všechno docela úplně na hovno skiny. To je taky úplně na nic, tady ty všechno vlastně stojí pod jedno, tak to je to úplně na hovno. Všechny vlastně tyhle stojí pod 1 gold. Teď jsme tady měli teda ten stojí 21 19, OK. Jdeme otevírat dál, snad tam padne ještě něco. Ale už pochybuju. Ty vogo, mohl být další chameleon, nevadí. OK, ty vogo, už jenom 2 řádky. To je jenom 10, už máme 11 za sebou. Tak, já teďka otočím a schválně se nebudu koukat, co tam padne. To je jedno, jdeme otevírat dál. Dobrý. Další sračka, v pohodě. Ne, ty vole, já jsem chtěl toho Glocka. Jsem schválně kouknul, kolik ten Glock stojí, jo. To byl tenhle. Ty vole, no. To je docela na hovno, ale je pěkný, to bych si equipnul. Ten se mi líbí. OK, jdeme dál. OK, další na nic. Dualky ještě, dualky já úplně nesnáším nejvíc prostě. Z celé hry, to úplně na nic ta zbraň. Ty vogo, Ghost. Jsme mohli mít Ghosta, za to se taky jdu kouknout, kolik stojí. Dobrý, ten je levnej, OK. Nevadí, posledních 5, ty vogo. Posledních 5 je boxů. Další. Dál. Ty vogo. Jsou strašný, ale tyhle skiny. Totální sračka. Jdeme, pánové. A teď tady máme posledního chameleona. Ty vogo. Mně se líbí hodně to AVM, upřímně. OK, ten val je taky dobrý. Jo, tyhle skiny se mi líbí docela. Až samozřejmě ten dolní řádek jenom. Jo, nahoře je pěkný ten Deagle, ale já mám lepší. OK. Tak jo. Tak já to jdu otevřít. Pecka. No, takže. Moc nám tady toho nepadlo. Nebo jako, jediný, co nám padlo dobrý, tak je ten chameleon. Já ho prodám. A můžeme ho ale prodat za 20. Já ho prodám za 20 a to někdo koupí. Za 20, OK. Ale za 20 my si můžeme koupit dva boxy za 20 goldů, takže to je takový docela na nic. Jako určitě jako se to nevyplatí, ale tak od toho ty coiny jako jsou, že jo, ty jsou tady primárně na ty boxy, protože za co jiného to chcete utrácet, vy si vlastně nemůžete koupit goldy za ty coiny, jo, takže od toho to prostě je, takže jsem to aspoň využil, tak aspoň můžeme jít zkusit craftit, protože jich tady mám hodně, 7, 8, 9, 10, OK. Ty voko, to je co? Uncommon, dobrý. OK, tohle je to. Další uncommon, pecka. A ježiši ne, tohle ne, to je úplně příšerný ten. Rovnou prodám. Já mám stejnej, ale já mám Star Trek
A má na tom sticker, jo, a mám takovýhle, který je za mě jako mnohem jako lepší určitě a jako hezčí, tak, a samozřejmě stojí mnohem víc, stojí 26,50, když to je ten nestojí ani 1 gold prostě, to je na hovno. Prodáme ho za 0,2, Ježiši Kriste, to nevíš. Jsem to malem už prodal, ok. Dobrý, prodali jsme to za 16, takže máme 89,65 coinů, teda goldů. No a to by bylo asi pro tohle video všechno. Doufám, že se vám teda líbilo, aspoň trošku. A uvidíme se u dalšího videa, takže nashledanou.